Dvě branky dal opět Abdallah Sima, který za poslední čtyři zápasy v lize dal 6 gólů. Mimochodem za to samé období dala celá Sparta jenom gólů 5 a celá Plzeň jenom 2. To byly ty dvě branky v Jablonce. Že Abdallah Sima obrovské pozitivní zjevení v české soutěži. Mimochodem, Kazmo, nevím, nepředpokládám, že ho znáš. Znáš ho? Neznáš. Je mi povědomej. Poslouchej, ale jenom chci říct. Je taková celosvětová stránka Transfermarkt, jo, kam chodí opravdu všichni, které zajímá fotbal a tam jsou všichni hráči světa, je tam jejich cena, hodnota a tak dále, celá historie. A on na tomto Transfermarktu byl nejvyhledávanějším hráčem světa. Před Ronaldem, před Messim, celý minulý týden, asi 5 dní za sebou. A je nejdražší? Ne, on nemá stanovenou ještě cenu. Na tom, to je právě na tom Transfermarktu, byl vyhledávaný, ale lidi cenu tam nemá. A teď je otázka, kolik vlastně by měl stát a jestli ho Slavia udrží nebo ne, protože opravdu na té vrcholné scéně je pár měsíců. Tak kolik můžou dát za takovýho borce? Já myslím miliardu. Miliardu? No, protože Souček šel za 500 milionů. Já si myslím, že je to extrémně předčasný, protože že hraje pár měsíců. Jo, to prostě tohle je přesně to, že je teď nejvyhledávanější. To je jako když já jsem někdy vyhrál nějaký pokrový turnaj a lidi se dívali na ten stream, tak jsem byl taky nejvyhledávanější úplně na světě, že jo, a on to pak za ten týden spadne. Když ten kluk vydrží tu performance do konce sezóny, tak se můžeme bavit o tom, že může jít za něco podobného jako Souček a tak dále. Jo. Ale teď je to fakt hrozně předčasný, může se mu nepovíst 3 zápasy a najednou tady stejný lidi, co ho teďka jako nosej na rukou, tak budou říkat, je hele, teď ty jako kluk nekopne. Jo, prostě jo, je to samozřejmě. Ukáz, je to špičkový, že Slavia zas našla takovýhle hráče, který ho potenciálně může prodat. Takhle jo, kdyby teď dostali miliardu, tak ho musí prodat vždycky, jenom hlásím, jo, jako to neexistuje, jako že ne, jo. Kdyby dostali prostě jako cokoliv v tomhle tom range, jako co šel Souček nebo Soufal, prostě. Tak to je hnedka, jako jo. Ono to prostě nejvyhledávanější je taky zrádný, že jo, ono to působí, že to znamená, že jste jako slavný, ale v podstatě to fakticky znamená, že vás lidi neznají, proto vás vyhledávají, že jo. Je tam. Že nevědí, kdo jste. Tak, to je taky zajímavá interpretace. Jak to je u tebe teda? Jako je možný, že to mělo i tenhle efekt, jo? Že prostě furt jako nevědí lidi, kdo jsem, tak vyhledávají. Jako, že vlastně to je známka opačného, že vlastně jste no name. Jako. Ne, a Pavel z trenérského pohledu. Nikdo nevyhledával. Jasný. A teď, ne, ale já souhlasím s tím, že před 14 dny ho nikdo neznal na světě. A najednou, jestli si někdo přečte nějaký Simaral 2 góly a zase 2 góly a tak dále, tak zákonitě celý svět začne zjišťovat, co to je za hráče. Takže asi ten efekt toho seznámení je teďka důležitý a je důležitý teda, jak dlouho se na tom vrcholu udrží a jediná možnost, jak se tam udržet, je dávat furt góly a to bude ideální. Je pravda, že on je neuvěřitelně komplexní, asi bychom těžko hledali slabinu a jedna z těch silných stránek, to je ten výskok. Honzo, teď samozřejmě se musím obrátit na tebe. Hlavičkové souboje, tam prostě vůbec nemá konkurenci, nedá se bránit. Jo, je pravda, že tu konkurenci nemá, když vidím prostě, že ho tam nechají takhle hlavičkové, tak přeci, když tam vidím, že ten kluk prostě dává góly hlavou, tak prostě ho zdvojíme a že ten gól tam nikdo jiný hlavou nedá, tak prostě se na něj přichystám. To byla Sparta to samý. Co dělali tobě třeba? Taky mě hlídali, prostě tam nějakýho malýho. Štípali, tahali. No, byl u mě jeden velký a pak ještě takový skrček nějaký, který se mi motal, abych se nemohl ani rozběhnout. A jsou ty brzdiči takový, ne? Právě, takový to. Takový a to je přesně ono, jako, no? Jako jestliže víš, že tam máš nějaký takový hráče, tak ten hráč ani se nemá dívat na balon. Jenom no, jasně, blok. Přesně, blok, aby se nedostal k tomu. Jenom ho nenechal rozběhnout. Výskok má fantastický, ne? Jo, jinak samozřejmě pak, když už se rozeběhne, tak už je nezastavitelný. A Honza měl výhodu, že nemusel skákat. Možná s ním v souboji by i ty si musel vyskočit. To určitě, to bych prohrál. Já si vzpomínáte na ty filmy Šimona Matouš, jak vždycky ten jeden stál a kolem na něho nás tak to bylo něco takového.